Ahoj, vítejte na mobilne.cz. Právě se nacházíme na Malé Straně, kde jsme měli další příležitost si otestovat, osahat a vyzkoušet nový ohebný Samsung Galaxy Fold. Do ruky se nám dostal nový přepracovaný Galaxy Fold, kde byly vlastně odstraněny všechny ty problémy, které sužovaly a trápily tu první generaci, když to tak řeknu. Takže tady máme přepracovaný displej, zároveň se také zapracovalo na škvírách, které se nachází v pantu, takže se už dovnitř nic nedostane. My se v tomto videu nebudeme příliš dlouho zdržovat technickými specifikacemi, které jsme probírali ostatně už na veletrhu IFA a samozřejmě se na ně zaměříme také v naší podrobné recenzi, takže si řekneme jenom takové další první dojmy z používání tohoto telefonu. Jak jsem již říkal, je to přepracovaná verze, která má opravené nedostatky té první generace. No a jde to opravdu vidět, ta folie, která pokrývá displej, která je respektive součástí displeje, je nyní natáhnutá do ruhu, takže nijak nečouhá a vlastně lidi nedostanou takový ten trochu hloupý nápad tu folii nějak sundávat nebo testovat, co se pod ní skrývá. Zároveň ty prostory v pantech jsou také lépe chráněny, takže se do nich nedostane nějaký prach nebo nějaké nečistoty, které normálně míváte v kapse. Ten telefon se používá velmi dobře, já jsem z něj byl poměrně hodně nadšený i na veletrhu IFA. Je to takovéto podlouhlé zařízení v tom zavřeném stavu. Nicméně ten displej není přes celou přední plochu a možná se ptáte proč. Ten důvod jsou dva. Jeden je poměrně hodně praktický, protože samozřejmě ty komponenty, které se podařilo Samsungu nacpat do tohoto telefonu, potřebují nějaký svůj vlastní prostor a mít přes celou přední stranu celý displej by bylo asi trochu technicky náročné, takže tady máme menší displej, no ale zároveň je to velmi praktické, protože ten displej tím, že má velikost nějakých 4,5 palce, je poměrně příjemný na používání a vlastně všude dosáhnete palcem, což se mi hodně líbí. Samozřejmě tady nechybí ani takzvaná app continuity, takže jakmile si otevřete nějakou aplikaci tady na tom předním malém displeji, poté rozevřete telefon, tak se ta aplikace automaticky dostane do toho rozevřeného stavu. Takže například si otevřete Gmail, chcete se podívat, co vám kdo napsal, chcete odepsat, otevřete telefon, můžete odepsat komfortně na velké klávesnici. Já jsem takto telefon používal jak tady v tomto stavu, tak vlastně na landscape, když to tak řeknu, ten poměr stran 4:3. Samozřejmě tady nebude tak veliký rozdíl, když si ten telefon převrátíte jako u standardního telefonu. No a to psaní na klávesnici mě překvapilo tím, jak je pohodlné. Sám bych to ani nečekal a doopravdy se na klávesnici píše hodně dobře. Když se zamyslíme nad tím, do jaké kategorie vlastně nový Samsung Galaxy Fold spadá. Někdo říká, že je to tablet, někdo říká, že je to smartphone, no ale podle Samsungu je to vlastně nová samostatná kategorie. Je to samozřejmě ohebný telefon a Samsung tady tuto kategorii nazývá jako foldables. Takže Samsung tímto odstartoval tady tuto éru a již nyní víme, že například v příštím roce, tedy v roce 2020, dorazí na trh další ohebné telefony od Samsungu a já se na to velmi těším a také se proslýchá, že to bude něco na styl nové ohebné Motorola Razr. My jsme si tady telefon mohli používat a testovat přibližně hodinku, no a i z té hodinky mám z toho velmi dobré dojmy, líbí se mi hodně One UI, které je tady upraveno samozřejmě pro potřeby tohoto ohebného displeje, takže všechno funguje hodně svižně, uvnitř najdeme Snapdragon 855, takže o výkon není nouze. Je to mimochodem také jeden z rozdílů oproti těm standardním Galaxy S10, Note 10, které jsou na našem trhu, protože ty mají chipset Exynos, zatímco tady je Snapdragon 855. Hodně se mi líbil také obsah balení a to balení samotné je velmi pěkně zpracováno. Najdete tam ochranné pouzdro ze speciálních vláken, které si na telefon v podstatě nalepíte, takže vám vlastně z toho telefonu nevytvoří nějakou úplně nevzhlednou příšeru a zároveň tam máte sluchátka Galaxy Buds, bezdrátová sluchátka, která byla představena spolu s S10 a hrají velmi pěkně, takže je to vlastně, když to berete z pohledu těch financí, které vynaložíte na koupi tohoto telefonu, tak tam máte vlastně sluchátka v hodnotě nějaké 3 nebo 4 tisíce korun. No a samozřejmě se na nový Galaxy Fold stahuje klasická dvouletá záruka. No a pokud si telefon koupíte a zaregistrujete do 30 dnů, tak ještě dostanete vlastně speciální péči od Samsungu a poté, ať už se vám stane s novým Galaxy Foldem cokoliv, tak zaplatíte jenom jednu stanovenou paušální částku a telefon vám bude opraven. My už pro vás Galaxy Fold testujeme, takže můžete brzy očekávat podrobnou recenzi, kde se zaměříme na všechny aspekty tohoto prvního ohebného telefonu od jeho korejského výrobce. Sledujte mobilne.cz, zůstaňte naladěni a já se budu těšit u dalšího videa.